Reportáž vám přináší Icon, magnetické držáky do auta, které drží. Zdravím vás ze stánku Energizeru, kde se představilo bambilion různých telefonů, hloupejch, chytrejch, obřích cihel i takových trošičku normálnějších zařízeních, jako je třeba model Ultimate U620S Pop nebo U630S Pop. A teď by se mohlo zdát, že ta 630 bude vybavenější stroj. Ale není, ve skutečnosti je to ta 620, která vypadá mnohem hezčejš, má čtečku otisku prstů na boku, má Helio P70, který se stejně jako ve všech tady telefonech, který tenhle procesor mají, tak se to tady rube. Je tady dále 4G, samozřejmě LTE, je tady Android 9, celkem taková nevýrazná baterka 3500 mAh od Energizeru, který představil telefon, který má 18000, bych čekal trochu víc. USB-C, rychlý 18W nabíjení, bez 3,5 mm jacku, co se dá dělat. Záda sice vypadá jako ze skla, ale je to plastu zeškrábaný. Ten trojtej foťák tady má 12 plus 5 plus 2 megapixele, takže kdo ví, proč tam je 5 plus 2, zní to jako dva boké, ale to je jedno. Co je důležitý, tak je fakt, že ten displej vypadá celkem hezky, je, jak můžete vidět, bezrámečkovej. A co je nejdůležitější, tak když zmáčknete foťák, což tady nefunguje, ta fotoaplikace úplně moc dobře, ale když zmáčknete ve foťáku selfie, tak vám vyjede taková malinkatá kamerka, kde je 16 plus 2 megapixelů, takže zase pro ten bokeh efekt. Tuhle tu kamerku tady mají asi 3 nebo 4 telefony, po každý je stejná, po každý funguje občas, občas taky ne, ale co se dá dělat, jsou to prototypy. Co si budeme povídat, tyhle telefony si asi nikdo z vás úplně nekoupí, kor u nás, kde Energizer moc nefiguruje, ale co mě zaujalo na tom nejvíce, tak je tady, že u všech tady těch telefonů, které se představili, tak je doživotní záruka. Takže kdyby náhodou jste třeba s tou 18 000 mAh cihlou chtěli hodit vozeč, žádný problém. Když tohle nebudete už chtít, tak to prostě můžete zahodit, protože doživotní záruka vždycky můžete dodat zpátky do servisu a to se vyplatí.